Dobrý den, dámy a pánové, jmenuji se Antonín Kudláč, učím na Univerzitě Pardubice a zabývám se už léta fantastikou, což bude také téma, o kterém dnes budu hovořit. Roboti v science fiction, to je téma mojí přednášky a teď si nejprve povíme něco o tom, co je co. Science fiction jako žánr literární asi většina zná, jako čtenáři nebo aspoň z doslechu všichni zhruba vědí, co to je. Myslím si, že by tohle to se dalo na to použít parafráze jedné slavné písně od Voskovce a Wericha. Dovolte, bych suše předpokládal, science fiction všichni znáte tu. Co je robot, to je už možná trochu složitější. Rozhodně v science fiction literatuře to je jeden z takových symbolů vlastně toho žánru vedle postavy mimozemšťana, vedle takových pojmů jako je vesmír nebo kosmonaut. Robot je asi poměrně důležitá figura v tom žánru. Asi bude nejprve také potřeba vysvětlit terminologicky určité rozdíly, protože robot je vlastně umělá bytost vytvořená člověkem, která má být jemu nepodobná. Na první pohled sice je to postava, která má ruce, nohy a hlavu, ale je jasné, že je umělá, uměle vytvořená, dělá nějaké hrubé práce. Ten termín čapkovský robot je od pojmu robota, že jo, práce, vlastně ta těžká práce. Čili tam vlastně musí být jasně rozlišitelné, že to je nějaký nástroj, pracovní nástroj. Druhý typ umělé bytosti jiného teda druhu je takzvaný android. To už je složitější, to je vlastně bytost umělá, opět tedy vytvořená člověkem, ale má být podobná člověku. Android tedy má vlastně na první pohled působit jako lidská bytost, ovšem tedy když bychom do něj řízli nebo ho rozebrali, tak je jasné, že to je bytost umělá. A třetí kategorie, třetí druh umělé bytosti je takzvaný kyborg, což už je v podstatě kombinace obojího, kombinace stroje, kombinace mechanismu nějakého elektronického a člověka, čili vložení nějakých mechanických částí do lidského organismu tak, že rozšiřuje možnosti vlastně člověka potom pro nějakou práci třeba v nějakých velmi nepřátelských prostředích někde ve vesmíru a podobně, jak se tedy počítalo s tím, že se to bude využívat. Vraťme se k té literární postavě, tedy ne k skutečným robotům, androidům, případně kyborgům, ale k robotům nebo umělým bytostem v literatuře science fiction. Obecně se dá říct, že během vývoje toho žánru se vlastně objeví takové dvě základní linie nebo dvě základní pojetí, zjednoduším to tedy robotů, umělých bytostí ve vztahu k člověku. Buď to roboti jsou přátelští, jsou vlastně pomocníci, nebo dokonce sluhové, nebo dokonce až otroci člověka, nástroje pracovní, a nebo teda druhé pojetí, roboti se vymknou té lidské kontrole a stanou se vlastně nepřáteli, nebo dokonce hrozbou pro lidstvo. To jsou vlastně takové dvě základní linie, ve kterých se vlastně pohybuje literatura science fiction, pokud používá vůbec postava robota, což často ano, ale mnohdy ne. Takovým kořenem nebo základním vlastně kamenem té robotické sci-fi možná dokonce je dneska už klasické, dávno klasické dílo, do kterého by to člověk na první pohled neřekl, že se to pojednává o robotovi nebo umělé bytosti, ale je to tak. A to je slavná novela Frankenstein, dlouho připisovaná pouze Mary Shelleyové, ale dnes už se tedy ví, že Mary Shelleyová psala toto dílo společně s manželem Percym Shelleym, slavným anglickým romantickým básníkem, čili nejnovější vydání britské, jako kritické vydání Frankensteina je připisováno už oběma manželům Shelleyovým. Tam je důležité vlastně, protože všichni víceméně zhruba vědí, o co tam jde, tam je důležité to, že toho umělého člověka nebo tu umělou bytost vytvoří vědec, už se tam objevuje postava vědce Viktora Frankensteina, který skutečně v tom díle přímo hovoří o tom, že je vědec a že touží po odhalení tajemství přírody vědeckým způsobem, čili žádná magie, nic takového, je to věda. Tak tento Viktor Frankenstein vytvoří jakousi tedy živou bytost na bázi neživé vlastně hmoty.
pospojuje lecos dohromady a vytvoří tedy to svoje monstrum. A vlastně učiní něco, co ale je chápáno v tom díle nebo vykládáno v tom díle jako negativní čin, jako špatný čin. Tam je vlastně důležité si uvědomit, že původně to dílo a vlastně dodnes v těch kritických edicích je vydáváno s celým názvem, protože to se jmenuje Frankenstein, neboli, nebo případně aneb, moderní Prometheus. Ten prometeuský mýtus je tam velmi podstatný. Že? Prometheus, titán, který přinesl lidem oheň, jako určitý nástroj, který nutně teda potřeboval, a tím se změnilo lidstvo zcela, tak je obdobou tady toho Viktora Frankensteina, který vlastně udělal něco, co příslušelo do té doby jenom Bohu. Čili vlastně vytvořil z neživého živé. Manželé Shelleyovi to skutečně interpretují v tom díle jako čin, který vlastně je špatný. Je to překročení nějakých základních hranic, které by měl člověk respektovat, tedy že mu toto vlastně nepřísluší. Už tam se objevuje tedy prvotní základ té hrozby ve vědě, čili i v tom vytváření těch umělých bytostí, a někdy se mnohem později používá termín Frankensteinovský komplex jako označení nebo výraz pro určitou technofobii, čili strach vlastně z vědy a technologie nebo vědy a techniky, pokud je zneužita k něčemu zlému, což se tedy v tom Frankensteinovi docela ukazuje. Tady stále ještě v této době i velmi dlouho později ve vývoji té fantastiky, později science fiction, vystupuje ten umělý člověk nebo ta umělá bytost jako pasivní vlastně subjekt. Zhruba ve 20. a ve 30. letech 20. století se už ve sci-fi literatuře začíná více pracovat s nějakou psychologií nebo psychologizací těch umělých bytostí. A velmi podstatné pro další vývoj pojetí postavy robota, nebo teda používá výraz pouze robot, ve sci-fi jsou takzvané tři zákony robotiky, které se objevují v díle Isaaca Asimova, slavného amerického spisovatele sci-fi. A tyto tři zákony praví doslova toto, teď budu citovat. První zákon říká, že robot nesmí ublížit člověku nebo svou nečinností dopustit, aby bylo člověku ublíženo. Druhý zákon praví, že robot musí uposlechnout příkazu člověka, kromě případů, kdy jsou tyto příkazy v rozporu s prvním zákonem. A třetí zákon, robot musí chránit sám sebe před poškozením, kromě případů, kdy je tato ochrana v rozporu s prvním nebo druhým zákonem. Isaac Asimov ve svých dílech o robotech různým způsobem tady ty tři zákony, tato tři pravidla vlastně zkoušel aplikovat na nějaké situace konkrétní, různým způsobem i hledal metody, jak je obejít, jakým způsobem se skutečně může dojít k nějakému střetu těch zákonů s chováním člověka i robota, a časem pak vymyslel ještě nultý zákon, který by měl jakýmsi způsobem vlastně zastřešovat ty ostatní, protože se nevztahuje k člověku jenom jakožto bytosti, ale k lidstvu celému. Ten nultý zákon praví, že robot nesmí ublížit lidstvu nebo svou nečinností dopustit, aby mu bylo ublíženo. Tyto tři zákony plus ten nultý zákon robotiky je vlastně něco, co dokonce snad ta skutečná robotika, nejenom ta literární, fiktivní, dokonce s tím nějakým způsobem pracuje, uvažuje o tom, i když si asi technologové, kteří se zabývají robotikou, nepředstavují, že by se roboti vzbouřili, to je opravdu spíš literární téma, ale přesto nějakým způsobem to jednání těch umělých bytostí by asi mělo být určitou metodou, určitým postupem tedy determinováno. Čili tady se počítá už v těch předválečných časech, tedy před druhou světovou válkou, s tím, že roboti nejsou jenom pasivní subjekty, nejsou jenom sluhové, nebo dokonce otroci člověka, ale že můžou mít nějaké dokonce jakési emoce, nebo jejich jednání se může dostat do rozporu s lidským jednáním a může ho dokonce toho člověka ohrozit. Později se k tomu vrátím, ale vlastně tady je takové rozcestí tedy mezi těmi dvěma základními modely. Robot jakožto sluha nebo jako pomocník a robot jakožto nepřítel. Postupně se objevuje dokonce i znejasňuje se hranice mezi robotem a člověkem, nebo strojem a člověkem, nebo nějakým umělou bytostí a člověkem. A o této hranici velmi často psal americký sci-fi spisovatel Philip K. Dick.
Americký spisovatel Philip K. Dick byl nejenom významná postava sci-fi literatury, nejenom tedy americké, celosvětové, ale také člověk, který vlastně po léta dost hluboce promýšlel vztah mezi člověkem a strojem, nebo řekněme tedy nějakým umělým organismem a člověkem. A vlastně ve svých esejích i ve svých beletristických dílech velmi často se rozhlížel po takových těch hranicích mezi tím, co je co, kdo je kdo, jestli je vlastně možné úplně přesně definovat, kdo je člověk, kdo už není člověk, co je stroj, kam sahá hranice té strojovosti. Asi nejvíce, nebo vlastně nejslavnější odraz tady těch jeho úvah je v jeho románu Sní androidi o elektrických ovečkách, který byl úspěšně sfilmován Ridley Scottem pod názvem Blade Runner. Ten film se trošku liší lehce od knihy, ale v podstatě obě ty verze, ta filmová i ta románová, docela si myslím hezky, byť každá trošku jinak, reflektují tady to téma té hranice mezi lidstvím a strojovostí, kdybych to řekl takhle. Myslím, že nejlepší bude posloužit přímo ukázkou z toho románu, jenom naznačím, o co tam jde celkově. Hlavní ústřední tedy postavou románu je lovec androidů Rick Deckard, který má za úkol vlastně zlikvidovat, polapit a zlikvidovat několik uprchlých androidů nějakého nového typu, kteří jsou prakticky k nerozeznání od člověka, a dělá to na základě, musí je vyhledat na základě nějakého testu, tedy potom odhalit to, že to nejsou lidé, ale androidi, protože na první pohled se od člověka příliš neliší, a pak, když tím testem to odhalí, tak má toho androida potom okamžitě zprovodit ze světa, nebo jak to tedy říká autor v tom románu, poslat na odpočinek, takový eufemismus. Teď přečtu tedy ukázku, abyste si udělali obrázek o tom, jak tedy Philip K. Dick vlastně tady to vidí. Jak je vidět, měl si pravdu, řekl Rick. S garlandovým motivem, chtěl nás rozdělit, jak si říkal. Cítil se duševně i tělesně unavený. Už si položil základy své ideologie, zeptal se Phil Resch, která by mě považovala za součást lidské rasy. Rick řekl, tvoje schopnosti, empatie, vcítění se do role jiného je defektní. To netestujeme. Ty tvoje pocity vůči androidům. Samozřejmě, že to netestujeme. Možná bychom měli. Nikdy dřív o tom nepřemýšlel, sám nikdy necítil nějakou empatii ve svém chování vůči androidům, které zabil. Vždycky měl za to, že svou duší androida považuje za chytrý stroj. Stejně jako při vědomém hodnocení. A zatím, na rozdíl od Phila Reše, se u něj ten rozpor projevil. A instinktivně cítil, že má pravdu. Empatie vůči umělému výrobku? Ptal se sám sebe. K ničemu, co jen předstírá, že žije? Ale Luba Luftová vypadala, že žije doopravdy. Nebylo znát, že simuluje. Uvědomuješ si, řekl Phil Resch tiše, co by to způsobilo, kdybychom zahrnuli androidy do rozpětí naší empatické identifikace, jako to děláme u zvířat. Nemohli bychom se chránit. Přesně tak. Tyhle typy z Nexem 6 vrhali by se na nás a úplně by nás převálcovali. Ty a já, všichni nájemní lovci, stojíme mezi Nexem 6 a lidstvem, jsme bariéra, která zajišťuje, aby byli jedni od druhých rozeznání. Jinak zmlkl, protože si všiml, že Rick znovu vytahuje testovací přístroj. Myslel jsem, že už je po testu. Chci si položit otázku, řekl Rick. A na tobě chci, abys mi řekl, co ručičky ukážou. Jenom mi přečteš hodnoty, já už si to spočítám. Jsi připraven? Sleduj ciferníky. Časovou prodlevu vynecháme, potřebuji jenom rozsah. Jasně, Ricku, řekl Phil Resch ochotně. Rick hlasitě pronesl. Jedu dolů výtahem s androidem, kterého jsem zajal. A najednou ho někdo bez varování zabije. Žádná zvláštní reakce, řekl Phil Resch. Kam ručičky ukázaly? Levá 2,8, pravá 3,3. Rick řekl, byla to androidka. Teď jsou na 4,0 a na 6. To je dost vysoko, řekl Rick. Z hlediska empatie je to empatická reakce, řekl. Asi taková, jakou lidský subjekt vykazuje při většině otázek. Jsem schopen cítit empatii vůči alespoň některým určitým androidům. Ne vůči všem, ale vůči jednomu nebo dvěma. Zajímalo by mě, uvažoval, jestli už někdy nějaký člověk měl takové pocity vůči androidovi.
Samozřejmě přemítal, tohle se v mé práci nikdy nesmí projevit. Mohla to být výjimka, třeba má něco společného s pocity, která ve mně vyvolala kouzelná flétna. A Lubin hlas vlastně celá její kariéra. Dřív se to určitě nikdy neprojevilo, alespoň ne tak, abych si něco uvědomil. Ani u Polokova, ani u Garlanda. A kdyby se ukázalo, že Phil Resch je android, uvědomil si, zabil by ho a necítil bych nic po tom, jak zemřela Luba. Tolik rozdílu mezi pravými živými lidmi a humanoidními výrobky. V tom výtahu v muzeu, říkal si, jsem sjížděl dolů s dvěma stvořeními. Jedno bylo člověk, druhé android. A já jsem měl pocity úplně opačné, než bych měl mít. Opačné, než jaké jsem byl zvyklý cítit. Jaké jsem povinen cítit. Seš v brindě, Rekrde, řekl Phil Resch. Zdálo se, že ho to pobavilo. Tady v tom románu Philipa K. Dicka se objevuje postava androida jako nějaká hrozba. Byť tedy tam ti hrdinové řeší to, kdo je, kdo není android, jaké city mají k němu vlastně chovat, jestli je schopen stroj nějaké empatie a podobně. Nicméně v takové zjednodušené formě se v sci-fi velmi silně a dlouho projevuje hrůza z robotů nebo z umělých mechanismů. Tedy robot vlastně vystupuje jako nějaká hororová postava. Zvláště ve filmech, někdy od 50. 60. letech, takových těch klasických dobrodružných sci-fi filmech, se často skutečně postava robota řadí vedle postavy, jako je upír nebo vlkodlak. Je to v podstatě postava hororová. Takže například ve filmu Den, kdy se zastavila Země z roku 1951, je postava robota, která tam sice není ústřední, ale je to jedna z důležitých vedlejších postav, které přiletí na kosmické lodi na naši planetu, komunikují s lidstvem, dojde tam k různému nedorozumění komunikačnímu a ten robot tam hraje jistou podstatnou roli, ve které vlastně diváků může vzbuzovat nějaké pocity strachu nebo tísně. Ale objevuje se ta hororová postava robota i mnohem později, například v britském televizním seriálu Doctor Who, kde se objevují takzvaní Dalekové, Daleks, čili vlastně taky jacísi zlí roboti z vesmíru, nebo ještě později v 80. letech ve filmu Terminátor a jeho pokračování volném Terminátor 2, tam je vlastně vysloveně ten mechanismus, ten robotický mechanismus, ta postava, tedy jakýsi robotický vrah. Případně ve filmu Robocop, tedy jako robotický policajt, i když tam se dá říct, že ta postava toho robotického policisty asi není jednoznačně zlá, ale určité pocity strachu, obav, tísně z takovéto bytosti v akci jsou tam cítit. Hororové pojetí není ovšem jediná možnost, jak se ve sci-fi literatuře, případně ve sci-fi filmech, dá spojovat s tou postavou robota. Existuje i groteskní pojetí nebo humoristické pojetí. Například Stanislav Lem, světoznámý polský autor sci-fi, napsal celou řadu děl, kde vlastně roboti jsou spíše komické postavy, nebo o něco později Douglas Adams, britský spisovatel, ve Stopařově průvodci po galaxii představuje postavu paranoidního androida Marvina. V dalším umění, v vizuálním, ne filmovém, třeba v televizních seriálech, je to třeba postava trochu neurotického androida Krytona ve slavném seriálu Červený trpaslík, ale potom v dalších novějších filmech, třeba ve filmu Star Wars, je taková dvojice komických robotů docela, jako, která má odlehčovat některé scény toho filmu a dalších, tedy pokračování tohoto filmu. Do jisté míry se vlastně tato postava podobná objevuje i v jedné ze sérií seriálu Star Trek, konkrétně Star Trek Nová generace, kde vystupuje postava androida s jménem Dat. Čili opravdu tam dokonce je narážka na nějaká data, která zpracovává. A to je postava, která má také určité dramatické situace odlehčovat tím, že není člověk, tak se chová vlastně někdy komicky. Já si dovolím opět uvést tady konkrétní ukázku z literárního díla. Když jsem tady zmiňoval Stanislava Lema, tak asi nejlepší ukázkou toho groteskního pojetí v jeho díle byla série povídek nebo novel, která vyšla pod názvem Kyberiáda. Hlavními hrdiny těchto příběhů jsou vlastně kybernetičtí konstruktéři Klapacius a Trurl, kteří prožívají různá dobrodružství ve vesmíru, kde už vlastně nejsou lidé.
tom vesmíru, či galaxii, kde se pohybují, jsou výhradně robotické civilizace, ale je to celé velmi, řekl bych, parodicky pojaté, protože jsou to příběhy, které pracují s motivy, s rytířských románů, s nějakých renesančních děl, z nějaké lidové tvorby, pověstí, mýtů, a v tom všem hrají roli výhradně vlastně roboti, včetně těch dvou hlavních hrdinů. Takže nyní tedy ukázka z Kyberiády. Jak byl zachráněn svět? Konstruktor Trull jednou vyvinul stroj, který dovedl vyrobit všechno, co začínalo písmenem N. Jakmile byl stroj hotov, nařídil mu na zkoušku vyrobit nitě, nacpat je do náprstků, které stroj rovněž zhotovil, a spolu s nikláky, naběráky, noky a nýty naházet do nůše. Stroj splnil jeho přání do posledního písmene. Ale protože Trull nebyl ještě tak docela přesvědčen, že dokonale funguje, musel ještě vyrobit nymfy, náušnice, neutrony, nudle, nosy a natrium. Tento poslední požadavek stroj nesplnil a Trull patřičně navstekaný žádal na něm vysvětlení. Nevím, co to je, odpověděl stroj, slyším o tom poprvé. Cože, to je přece sodík, jeden z alkalických kovů. Sodík začíná písmenem S a já funguji pouze na N. Jenže tento prvek se latinsky zove natrium. Poslyš, kamaráde, odvětil stroj, kdybych dovedl všechno, co začíná na N ve všech možných jazycích, byl bych strojem, který umí všechno v celé abecedě. Protože ať proneseš jakékoliv slovo, v nějaké řeči určitě začíná N. Jenomže já nedokážu udělat víc, než si do mě naprogramoval. Čili se sodíkem je utrum. Dobrá, souhlasil Trull a stroj nařídil vyrobit nebe. Nebe bylo neveliké, ale za to neobyčejně nádherné. Teprve potom pozval Trull konstruktora Klapaciuse, představil ho stroji a tak dlouho vychvaloval jeho mimořádné schopnosti, až to Klapaciuse dohřálo a zeptal se, zda také on smí stroj o něco požádat. Posluš si, řekl Trull, ale musí to začínat na N. Na N, pravil Klapacius. Dobrá, a tedy vytvoří novověkého novotáře. V stroji to zahučelo a za chvilku se to na dvoře před Trullovým obydlím novátory vědy jen hemžilo. Přeli se, psali tlusté knihy, druzí jim knihy zase brali a škubali na kusy. Vdáli bylo vidět planoucí hranice, na nich se škvařili mučedníci nauky. Zablesklo se a podivná hřibovitá mračné kouře stoupala k obloze. Všichni křičeli jeden přes druhého, takže nebylo rozumět jedinému slovu. Co chvíli podávali memoranda, odvolání, předvolání a jiné listiny, zatímco opodál posedávalo několik starců, kteří na útržky papíru horečnetě stále něco psali. Tak co, můžeš si stěžovat, zeptal se Trull pyšně. Uznáš, že tvé přání na chlup přesně splnil. Klapacius ale spokojen nebyl. Cože tenhle dav? Nebudeš mi přece namlouvat, že takhle vypadají novátoři. Tak tedy stroji poruč, aby ti vytvořil něco jiného, odsekl Trull. Můžeš si vybrat. Klapacius ovšem honem nevěděl, co si má objednat. Po chvíli řekl, že stroji dá ještě dva úkoly a když je splní, Klapacius uzná, že Trull odvedl dokonalé dílo. Trull souhlasí a Klapacius nařídil stroji, aby vytvořil negaci. Negace? Zvolal Trull. Kdo jakživ slyšel o nějaké negaci? Negace je opak pozitivního, to je přece jasné, odpověděl Klapacius chladně. Negativní odpověď, negativní obraz. Nepředstírej, že jsi o tom ještě neslyšel. No tak stroji, na čeště čekáš. Stroj ovšem byl už nějakou dobu v chodu. Nejdříve vyrobil antiprotony, potom antielektrony, antineutrony, antineutrina a tak pokračoval dál, až se z veškeré té antihmoty pomalu začal vytvářet antisvět, zářící nad jejich hlavami jako nějaký prapodivný mrak. Pronesl Klapacius nespokojeně, tohle má být negace. No budiš, dejme tomu, abys měl svatý pokoj. A teď třetí rozkaz. Stroji udělej nic. Stroj se vůbec nepohnul, Klapacius se začal radostně mnout ruce, ale Trull se na něj osopil. Co bys chtěl? Požádal si stroj, aby nedělal nic, a proto také nic nedělá. Omyl, požádal jsem stroj, aby udělal nic, a to je rozdíl. Nic je prostě zase jenom nic. Chyba lávky. Stroj měl udělat nic a zatím neudělal nic, takže jsem vyhrál. Nic, můj vážený učený kolego, není jen tak obyčejné nic. Výsledek zahálky a nic nedělání. Ale je brž dynamická aktivní nicota. Dokonalá, jedinečná a všudy přítomná. Totiž svrchované nebytí ve své nejvlastnější nepodstatě. Takhle ten stroj celý popleteš, vykřikl Trull, leč to už se rozlehl jeho kovový hlas. Přestaňte se přijít v této důležité chvíli. Vím, co je nebytí, něcota, čili nic. Protože to všechno začíná písmenem N, stejně jako nejsoucnost.
Radši se naposledy po tomto světě rozhlédněte, protože přestane, co nevidět, existovat. Tak to pojal Stanislav Lem například to, jak roboti vynalézají, co vlastně, jaké vedou spory, co to může mít za následky. Je to jenom opravdu jako drobná říčka, kterou začíná celý ten cyklus, ale ten potom nabírá podoby skutečně velmi groteskních a barvitých dobrodružství, které oba tito robotičtí konstruktéři zažívají, a myslím si, že dodnes je to velmi zábavná a čtivá záležitost, která zase umožňuje čtenáře vlastně vidět tu robotickou tematiku přece jenom trochu s větším nadhledem, než na základě nějakého strachu z těch umělých mechanismů. Existuje dokonce i sentimentální pojetí robotů nebo sentimentální možnost, jak využít roboty v próze nebo v něčem podobném. Je to poměrně vzácné, protože robot většinou ve sci-fi tedy nevzbuzuje nějaké emoce, nějakou lítost nebo podobně, buď to tedy je to ten strach, nebo je to komika, ale přece jenom občas i to ta sentimentálnost nějaká se někde dá najít. Takže například v některých povídkách Isaaca Asimova, už zmiňovaného z jeho cyklu Roboti, některé ty povídky, dá se říct, opravdu toho, tu lítost ve čtenáři vůči robotům a to, jak s nimi zachází lidé, může zbuzovat. Možná trochu více se tyto motivy objevují v některých filmech. Takže například americký film z roku 1986 Číslo 5 žije je vlastně celý takový silně sentimentální a do značné míry i jeden z raných filmů Tima Burtona Střihory Queen Edward z roku 1990 je vlastně o takové mechanické bytosti, která má divákovi zbuzovat především lítost. Ve sci-fi literatuře existuje celý takový proud nazývaný cyberpunk, který je založen mimo jiné na tom, že lidé se dokážou v těch dílech pohybovat v nějakém kybernetickém datovém prostoru nebo virtuálním prostoru a často je to způsobeno tím, že nebo umožněno spíš tím, že vlastně člověk je propojen s nějakými počítačovými systémy, čili se vlastně stává jakýmsi kyborgem. Ne vždycky, někdy to propojení s tím virtuálním prostorem je jiné, ale myslím si, že většinou to ti kyberpunkoví, cyberpunkoví spisovatelé používají takto, tedy že lidský organismus je jakýmsi způsobem implantován nějakými mechanismy a to umožňuje tomu lidskému mozku pak pracovat s těmi daty přímo. Technologické rozšíření lidských možností v tomto proudu sci-fi působí vysloveně pozitivně. Umožňuje to člověku tedy více něco dokázat, než by dokázal bez toho. Ale objevují se i negativní verze, spíše teda v seriálové nebo televizní nebo filmové tvorbě. Takovým klasickým příkladem by mohla být třeba celá vlastně kyborská, řekněme, civilizace takzvaných Borgů, zkráceně tedy od toho cyborg, kyborg, ve Star Treku. Civilizace, která je v podstatě na bázi nějaké hmyzí komplexního vědomí a neustále do sebe vstřebává další bytosti tím, že vlastně jim implantuje nějaké ty implantáty a stávají se z nich kyborgové. Tak to je ovšem velmi hrozivé pojetí. To je jako od toho pozitivního chápání kyborga třeba v cyberpunku. No a pak vlastně se dá říct, že možná ty umělé bytosti jako robotické pro změnu, ne kyborgské, můžou být i vlastně jakousi hračkou, protože například v japonském, čili v specifickém typu japonských komiksů a pak následně i třeba ve filmových verzích těch komiksů vystupují roboti, od prvního pohledu opravdu roboti, čili bytosti jasně mechanické. Japonci to nazývají mecha, se to tedy označí robotu a to je vlastně spíše hračka v tom smyslu, že vlastně v těch komiksech nebo v těch filmech už jsou to vlastně jenom náhodných bitev, bojů a rozbíjení se vzájemně. V tom západním pojetí by to možná bylo asi nejblíže k Transformers takzvaným, což je vlastně něco, co asi většina lidí zná. Pokud hledáme postavu robota v české sci-fi, tak ji tam najdeme.
zdaleka tolik, kolik v té zahraniční. Takže pokud jsem předtím hovořil o nějakých amerických, britských, robotických sci-fi, tak česká literatura paradoxně vlastně tolik robotů jako ta zahraniční. Paradoxně proto, celku pochopitelně, protože robot jako název vznikl tedy v českém prostředí, jak všichni vědí, vymyslel ho vlastně Josef Čapek na začátku 20. let. Když pomineme tvorbu Karla Čapka, asi teda v případě robotu to nejslavnější dílo RUR, tak vlastně pozdější sci-fi literatura česká používá roboty spíše méně než více. Myslím si, že asi nejzajímavější období, kdy se postava robota objevuje v některých rolích, někdy i trochu jiných, různorodých, je období 70. a 80. let 20. století, čili období normalizace v podstatě, kdy sem tam v některých povídkách nebo i románových dílech se ty postavy těch umělých bytostí v nějakých pojetích tedy objevují. Ludmila Frejová, autorka, která jinak určitě přesahovala hranice takové té běžné žánrové sci-fi, vydala v roce 1980 román Vyřazený exemplář, což byl román primárně určený mládeži, příběh chlapce androida, který nějakým způsobem hledá svoji identitu. Je to psáno, myslím si, způsobem, který byl přece jenom trochu jiný než běžná průměrná sci-fi, ale je pravda, že vlastně v té době česká science fiction byla přece jenom ovlivněna takovou tou ještě čapkovským způsobem vyprávění a čapkovským přístupem té fantastickému materiálu. Roboti se pak objevují v povídkách různých autorů i vlastně dále, například v řadě povídek Eduarda Martina, který ovšem používá robota spíš jako rekvizitu, jako určitý symbol toho, že jde o sci-fi, čili tady ten robot skutečně stělesňuje jenom ten symbol, je to prostě kulisa, která má signalizovat čtenáři, nyní čtenáři čteš science fiction, protože ty povídky Eduarda Martina jsou spíš takové, řekněme, moralistně laděné, nebo v jiné roli vystupují roboti v satirických povídkách Jana Hlavičky. Tam jsou ty roboti spíše součástí nějakého absurdního světa, těch hrdinů, kteří tam tedy jednají v těch příbězích. Odráží to dobu pozdní normalizace, ti roboti jsou takový ušmudlaný, ušpinění, spolafunkční, ale možná, že tady je to víc než právě jenom ta kulisa, která je u toho Eduarda Martina. Je to prostě opravdu jeden ze symbolů takového toho upadajícího světa, rozpadající se civilizace a zároveň tedy to pojetí možná trošku je i podobné těm groteskním polohám v zobrazování robotů, o kterých jsem mluvil předtím. Pokud se podíváme na českou science fiction vlastně od těch 80. let doteď, tak robotů je poměrně málo. Možná, nebo ještě vlastně méně než předtím, aspoň natolik, teda pokud dokážu odhadnout z toho, co sám čtu. Prostě není to nějaká postava, která by byla zcela zásadní pro ten žánr posledních třeba 30 let. Ještě v 90. letech se objevuje vlastně nějaký vliv té předchozí doby, čili roboti, ať už jako hrozba, nebo více jako postava žánrotvorná, tak říkajíc, nebo postava spíš jako součást nějakých kulis. To všechno ještě v těch 90. letech u starších autorů, dnes mnohdy už nepíšících, přece jenom můžeme najít. Já bych tady jako konkrétní příklad, včetně ukázek, tedy čtených, uvedl vlastně dílo Jaroslava Vilinského, který opravdu byl klasikem české fantastiky a nejenom fantastiky, třeba i detektivky. Konkrétně mám na mysli jeho příběhy antarktického novináře Christyho Bixe. Ty příběhy se odehrávají v 21. století, o nějakých pár desítek let po naší dnešní současnosti. Christy Bix je tedy novinář, takový typ toho vlastně bulvárního trochu novináře, ale vlastně hraje i roli detektiva, takže svým způsobem jsou to jakési sci-fi detektivky. Konkrétně v novele Obchodník s ledem se dokonce právě objevuje jako velmi významný motiv vzpoura robotů.
Čím byla ta vzpoura způsobena, to tady asi nebudu rozebírat, ale přečtu několik ukázek, které můžou dokumentovat to, jak vlastně to klasické, tradiční, ta hrozba toho, té robotické vzpoury je stvárněna autorem, který vyrůstal na klasické sci-fi, ale vlastně psal už úplně v jiné době, v jiném kontextu, jiným způsobem a v podstatě do jisté míry jsou tam hodně, je tam hodně ironie v tom pojetí nějakých těch robotických hrozeb. Když jsem s ním Fordem Snow Rangerem uháněl přes Washingtonovo náměstí, zastavil mě dav navlečený do bílých prostěradel. Na podstavci pomníku stál řečník a pokřikoval do mikrofonu. I řekl hospodin, v potu tváře chléb svůj vezdejší dobývati budeš. Řekl snad hospodin, že zděláš androida k obrazu svému? Tudíž vězte, bratři a sestry, že android je dílo ďáblovo. V pekle se zrodil a do pekel bude svržen. Přijde den, kdy nebudeme se už ďáblovu dílu klaněti. Přijde den, a za to vám ručím já, bratři a sestry, zástupce hospodinů na této zemi, že smeteme plechové stvůry, jako hospodin smetl do pekel ty, kteří se mu chtěli podobat. Oprostěradlovaný dav přerušoval řečníkovi zvláště vydařené výroky nadšeným hulákáním a zpěvem písně Jak lilie, jež hříchu nezná. Jak jsem si uvolňoval cestu klaxonem, který u Forda Snowrangera nemá daleko k troubám jiřišským, praskl mi někdo do okna dlouhým matkovým klíčem. Sklo je sice pancéřové, ale přesto se na něm objevilo pár trhlin. Zastavil jsem a spustil okno. Dostanu $6.50. Holknul jsem na toho blázna s klíčem. Byl to nerozum, to se ví. V tu ránu byli kolem mě všichni. Podle účesu, bot a špatně udělaných umělých chrupů z duritové extra hard směsi to byly samé hospodyňky, úředníčci, neúspěšní živnostníci a uklízečky. Ani jeden z nich zaručeně v Jižní Viktorii nepostrádal archeologii, za to z nich sálalo poslání, ať už znali jeho pravý cíl nebo ne. Vyčistíme augiášův chlév, vykřikoval v pozadí řečník. Chlápek s matkovým klíčem se naklonil k oknu vozu a zaskřípal svým špatně vyspraveným chrupem. Volej pryč s plechovými ďábly. Naval $6.50, odpověděl jsem. Strčil ruku do okénka a hmátnul mi po krku. Stiskl jsem knoflík, okénko vyletělo vzhůru a ruku mu přiskříplo. Na to jsem zapnul obě sirény a pomalu se rozjel. Uhýbali na obě strany a hlučně přitom spílali, tloukli mi zezadu na karosérii a snažili se mě poplivat. Jakmile se jízdní pruh přede mnou uvolnil, přidal jsem rychlost a za ruku chycený muž prostě radle se dal do klusu. Objeli jsme náměstí, nikdo se mě nepokusil zastavit. To byl tady okamžik, který vlastně zachycuje ještě před tou spourou robotu vystoupení teda jakési samozvané organizace, která myslím, že měla v tom díle název Dobrovolní ochránci morálky. Organizace, která vlastně upozorňovala obyvatele té kolonizované Antarktidy v blízké budoucnosti na to, že ti androidi, kteří normálně běžně slouží lidem, jsou nebezpeční a že jsou to vlastně ďábelské postavy a podobně. Na jiném místě zase se ukazuje potom dál, co se může stát, byť tedy Velinský to popisuje stále se značnou dávkou nadsázky, když dojde k nějaké neočekávané události, která chování těch androidů ovlivní. Vystoupili jsme po schodišti. Nahoře bylo zdemolované zábradlí, jak se androidi ozbrojovali. Takový andy dokáže vyvinout sílu 5 lidí, ve výjimečných případech dokonce i dvojnásobnou. A pokud se zblázní, děje se to čas od času z příčin docela nejasných, a v žargonu Antarctic Electronics se tomu říká AA, amok androidů, takřka vždycky se to nejdřív projeví výpadkem hlavního zákona androidu. Člověk je pro tebe nedotknutelný. Amokem posedlý andy může být nebezpečný. Pokud nevíte, že má v jednom z periferních okruhů mimo mozek zakódovanou reakci na rozkaz vypni se, máš poruchu. Jenže to ví každý, děti se to učí už v první třídě. A přesto to Timaios a Critias ignorovali. Tady skutečně v tom díle vypukla nějaká vzpoura robotů, kteří nereagovali tady na ten příkaz. Tady možná jako vidíme vzdálenou ozvěnu těch tří zákonů robotiky od Isaaca Asimova, tedy že je tam nějaká pojistka, která tu umělou bytost vlastně jí zabraňuje zaútočit na člověka, ale tady v třeté spouře to celé to jištění vlastně selhalo. Nyní ukázka přímo z té samotné vzpoury, z toho boje mezi lidmi a androidy. Salvou pal, zavelil plukovník Tilly. Pušky zarachotily.
Viděl jsem androidy, jak se valí do dveří, lámou chatrnou barikádu a rozhánějí se ocelovými hevery. Muži stříleli a několik androidů padlo, ale okamžitě nahradili další. Zmizte odtud, křikl na mě Tracy, také s karabinou v ruce. Tam dozadu. Někdo se dal do křiku. Dva muži se svíjeli pod nohama androidů, náhle strašidelně bílých, jak se na jejich podchlazených trupech srážela jinovatka. Hevery svištěly a vyraženými dveřmi hnal vichr dovnitř prachový sníh, který zakrýval krev na podlaze jako rubáš. Za chvíli nám dojde střelivo. Bojujte, chlapi, slyšel jsem Tracyho. Přece nejste poserové. Rozbějte jim ksichty pažbama. Karabiny střílely a kule se hvízdavě odrážely od stěn. Z policistů zbývali jen tři. Když vystřelili poslední náboje, zahodili pušky a dali se na útěk chodbou. Plukovník je chtěl zastavit, ale porazili ho na zem a hnali se dál. Masa zledovatělých androidů posedlých amokem drtěla na třísky zbytky barikády. Jděte k ní, křikl na mě Levenstein. Obrátil jsem se k té apokalyptické hrůze zády a rozběhl se do hovorny. Zavřel jsem za sebou, a protože jsem neznal kód zámku, přitáhl jsem ke dveřím automat na ciko. Víc jsem udělat nemohl a k ničemu to nebylo. Ve chvíli, kdy mi strachem zešedlá Mary padla do náruče, jako by zvenku udeřila obří pěst. Stěna vedle dveří se prolomila. Málem mě popadl záchvat hysterického smíchu, když jsem viděl, jak automat na ciko, zřejmě nastartovaný otřesem, podává jeden naplněný šálek za druhým kamsi před sebe, aby ho v zápětí upustil na podlahu. Nači se první z nelidských útočníků prodral dovnitř probouranou zdí. Tenkrát v pokoji číslo 427 mi Mary řekla, že jsem odvážný a rychle mi to myslí. Něco pravdy na tom asi bylo. Popadl jsem šálek s cikem a vchrstl jeho obsah do ledové tváře androida. Vlažná tekutina mu okamžitě zmrzla na očních bulvách. Ve jménu královny Tizis blábolil a poslepu mával zakrváceným heverem. Zemřete ve jménu Tizis. Nejspíš jsem byl dočista nepříčetný, když jsem na ně zařval. Trhni se nohou, ty idiote. Jeho reakce byla naprosto nečekaná. Upustil hever do louže Morgensternovy kávové náhražky a řekl, proto jsem tady, pane, prosím upřesnit, kterou nohou. Dal se nedostal. Oči mu zmatněli a znehybněl. Komen Krebs ze svého bunkru právě odvysílal program inženýra Swaina. Čili určitým způsobem ta spoura byla zažehnána, hrdiná postava Christyho Bixe tedy v nějakou kávovou náhražkou likviduje androida. Tady vidíte samozřejmě, že to opravdu je spíše groteska, než nějaká skutečná takřka hororová sci-fi. Ale zase se tady možná trochu pak v jiném místě o kus dál na konci té novely objevuje takový trochu sentimentální motiv, protože hlavní hrdina má svého osobního androida, který je stylizovaný do čínského sluhy, nosí jméno Wang, a on ho pak objeví na konci té vzpoury doma. Takže ukázka poslední. Když jsem se dostal do svého domu na břehu Yukonu, našel jsem Wanga v kuchyni stejně skamenělého jako stuhly všichni androidi po odvysílání Swainova signálu. Až na jednu drobnou odlišnost. Wang se totiž vypnul sám. Když nejdřív napsal na desky Snyderova eseje Zápory humanizace strojů, který držel v ruce. Pane, obávám se, že je mi špatně, vypínám se. Čaje v termosce, čerstvé Xiaopingy na kredenci. Wang. Dal jsem ho později znovu oživit a třeba říci, že je nadále stejně vzorným čínským sluhou jako předtím. Takže tohleto pojetí robotu v české sci-fi je možná jedno z posledních, které respektuje ještě ty staré tradiční postupy klasické sci-fi. A myslím si, že vlastně dodnes zatím u nás nikdo nějaké výrazně inovativní pojetí zatím neprosadil. Uvidíme, co se bude dít dále, protože samozřejmě netušíme, jak bude vypadat sci-fi nejenom česká v dalších letech, ale jedno je jisté. Roboti ve svých různých variantách jsou trvalou částí sci-fi literatury, ba dokonce, jak už jsem říkal na začátku, je to jeden ze symbolů téhle literatury a jako takový je vlastně něco, co přitahuje čtenáře stále a asi nadále přitahovat bude.